jsem zvolnu srdce dál od hlavních tras. Od hlavních tras. Úvodní píseň Proti proudu z nového alba skupiny Kamelot zahájila 1. března tohoto roku koncert v Blanenském kině. Po 3 letech se setkáváme opět s frontmanem skupiny Kamelot Romanem Horkým, a to prakticky na stejném místě v kině Blansku. Tentokrát u příležitosti 1. koncertu Šňůrík nové desce Proti proudu. Proč zrovna Proti proudu? No, mně se zdá, že poslední čas jdeme hodně proti proudu všichni, ale moje taková životní filozofie je nejít s tím hlavním proudem a dělat si věci po svém, žít si po svém, takže proto proti proudu. A nehledě na to, že ten název evokuje tu 30-letou cestu Kamelotu, letos má Kamelot 30 let, takže proto jsem nad tím uvažoval a zjistil jsem, že vlastně ta naše hudba a to, co děláme, tak je skutečně jdeme proti tomu proudu, a v podstatě jsme přežili spoustu různých etap a spoustu různých módních výstřelků. A možná taky proto, že jsme v té módě jako kapela nikdy nebyli, tak jsme z ní ani nevypadli, takže proto proti proudu. Nemohla tušit moudrá Sibyla, že dobro bude krádem, kde byla, že norma bude krádež u nosu a vražda může v přímém přenosu. Komu prší zlato, má v klecích harpie a někdo drží bláto periférie. Je tu asi Lucifer, a by tu anděla, co takhle šhavý kotel dobila. Je tu asi Lucifer, a nemá parku, by okázala s jáblem za ruku. Já jsem poslouchal ukázky na webu, přišli mě jako takový návrat ke kořenům Kamelotu, toho starého dobrého Kamelotu, když to takhle řeknu. Je to to proti proudu, které se vlastně, tenhle postoj, který se tady v tomhle tom vlastně projevuje v těch písničkách na tomhle albu? Je to tak, jak už jsem naznačil v té první otázce, tak je to tak, a ten směr, kterým se ubírá tady to nové album, je skutečně návrat k tomu původnímu, co vlastně Kamelot udělalo Kamelotem, takže jsme to pojali hodně, hodně akusticky, hodně písničkově a řekl bych až konzervativně. Můj amulet dneska má můj bod, jak anděl při mě sám. Já jsem se dočetl, že i v dnešní době digitálních médií to CDčko vznikalo trošičku jinak. No, my jsme tohle album nenatáčeli vůbec digitální technologií a žádný digitální studia. Využili jsme zkrátka analogové studio. Ostatně na to analogově točíme každé album, ale tohle jsme skutečně udělali ve studiu v přirozeném přírodním prostoru a i ty kytary, i ty hlasy a i veškeré ty doprovodné nástroje, tak znějí čistě akusticky bez nějakých příkras, a tak jak to skutečně, když si třeba kluci a holky zahrají na kytaru doma v pokoji nebo někde v hospodě nebo u táboráku, tak to zní naprosto totožně. Povídej, kapitáne, hrdino kontingentu, kam smrt ke chodí dál. Jak dlouho to album vznikalo? V podstatě během posledních 3 let, od doby, kdy vyšla poslední řadová deska Morská sůl, tak od té doby jsem začal pomalu psát písně a tak jsme se dopracovali až k tomu letošnímu roku. Poslední písničku jsem napsal v loni v prosinci.
Pevně věříme, že se vám toto album bude líbit, takže my ho v tento okamžik pokřtíme. Luboš Rek je kmotr tohoto alba, takže pustím ho pivem Kamelot, protože Černá Hora vyrábí Kamelot. Ano. Takže první představení městské Blansko. Blansko je první. Během té doby, jestli se nepletu, se taky změnilo obsazení skupiny, takže kdo se na té poslední desce vlastně podílí? Tak řekl bych, že všichni, kdo dneska, nebo kdo dnes tady bude hrát, tak se podíleli na tomto albu. My jsme, když si začínali se zpěvačkou, tak proto s námi dnes je zpěvačka Blanka Šrumová. Na foukací harmoniku hraje náš speciální vzácný host ze Švédska, Morten Almqvist. Na rytmické nástroje hraje Marcel Gabriel, což je bubeník od, nebo rytmický hráč od Vlasty Rédla. No a v podstatě ten základ Kamelotu, já, Viktor Porkrystl a Petr Suri, to je to jádro a okolo nás vlastně tady tito speciální hosté. Stane se miláče, prezidente, dnes vyšlo v tisku, je tady už ambiciózní, úspěšný muž. Dneska slavíte jako Kamelot 30 let od svého vzniku. Minule, když jsme zde dělali rozhovor, tak bylo ve hře jiné číslo a to 106, to bylo turné o 106, jak to celé dopadlo? Tak dopadlo to dobře, nakonec jsme to vlastně ve zdraví všechno přežili, takže těch 106 koncertů po 106 městech za sebou jsme absolvovali bez ztráty kytičky, jak se říká, udělali jsme rekord, který je zapsán v Guinnessově knize rekordů, 106 koncertů. Každý den v jiném městě a udělali jsme i docela dobrý skutek, že jsme dávali příspěvky na fond ohrožených dětí, dali jsme dětskám do dětských domovů 170 tisíc korun, takže ještě jsme pomohli dobré věci a tak to má být. Ještě jednou jít k horám Tibetu, dlouhé dárně odevzdá. Dnešní koncert Blansku, jak už jsem zmínil na začátku, je první v letošním turné. Proč si Kamelot vybral jako zahajovací koncert tohoto turné právě Blansko? Tak jinak proto, že Blansko mám rád a podle abecedy Blansko je BL a Brno je potom druhý, že L je první. Písmenko R je druhý, tak proto Blansko a potom Brno, ale samozřejmě to děláme legraci. Tak zkrátka to tak vyšlo a navíc další města budou přibývat. Na ten letošní rok máme připravených zhruba 100 koncertů po celé naší vlasti, včetně Slovenska. A ponese se to vlastně celý od březen, duben, květen až do prosince, další měsíce a dny. Budeme končit někdy kolem Mikuláše, v prosinci máme koncert výroční v Lucerně. To se týká turné, ale docela zásadní koncert, který máme na oslavu našeho 30. výročí, je na místě, které se jmenuje Ketkovák, na Oslavce, na řece Oslavě, mezi obcemi Senorady a Ketkovice je malebné údolí, nádherná skála, nádherná zřícenina hradu Levnov a pod ní bude na řece takové provizorní pódium a na tom pódiu budeme hrát písně, bude hořet oheň kamarádství. Celé se to ponese v takovém tom tremském potlachovém stylu a takže bych ještě prostřednictvím teda tady vaší televize rád pozval všechny kamarády, kteří mají rádi tremské písničky, kamelotácké písničky, aby přišli 26. května v sobotu do údolí řeky Oslavy, kde budeme oslavovat naše 30. výročí. Jsi to ty, nebo čas, jsi vrátil mezi nás.
zamrzá voda, když zamrzá voda, když zamrzá řeka. Jak bys zhodnotil 30 let působení Kamelotu na hudební scéně? Tak já to samozřejmě mám určité časové periody, cítím jako velice, velice vznešené, některé cítím trošku míň, trošku přízemní, ale zkrátka to je život, no, zkrátka, jak na vlnách. No, někdy je to zkrátka to rozbouřené moře tě vynese na tu pomyslnou špičku a z toho uvidíš prostě ohromné obzory a někdy taky padneš s tou vlnou pěkně dolů a vidíš kolem jenom samou vodu a nic, takže takhle bych to hodnotil. Nejsem člověk, který příliš bilancuje, mám rád současnost a podle toho se taky chovám. Jak Oldřich Nový zpíval v jedné té své písni, jen pro ten dnešní den stojí za to žít.